Vážení televizní diváci, vítám vás u dalšího listopadového vysílání Kobeřických minut. Ve středu 2. listopadu proběhla pobožnost u pomníku padlých u kostela na nebevzetí Panny Marie u nás v Kobeřicích. Po skončení večerní mše u příležitosti památky všech zesnulých se sešli věřící u pomníku padlých, kde byla sloužena krátká pobožnost věnovaná válečným obětem. Tato akce se koná každoročně a má upozornit na to, že není samozřejmostí žít v mírových podmínkách. Vymluci Syna i Ducha Svatého, Pán s vámi. Upřímně musím vám říci, že jsem rád, že takovým posledním zastavením slavnosti všech svátých vzpomínku na zesnulé je pobožnost u pomníku pádu. Vždycky v tomto okamžiku modlíme se za obětí válek. To je jeden úmysl, ale druhý, děkujeme Panu Bohu za mír, za pokoj, za to, že společně můžeme se modlit. Naše bratra a sestry, kteří položí život v bojích válek. Věříme, že je vysvobodíš ode všeho zlého a dáš jim svůj věčný mír. Prosíme tě i za ty, kteří byli hluboce zraněni v důsledku války, jak na těle, tak na duchu. Zachrať tyto bolestné rány. Prosíme tě za smíření zla. Odpust našim předkům a pomoz nám usilovat o skutečný mír. Nebo ty žiješ a vládneš na věky věku. Na zahradě mateřské školy na ulici Školní připravili paní učitelky pro děti i rodiče tradiční podzimní akci. Ta se uskutečnila ve čtvrtek 3. listopadu v odpoledních hodinách. Nejprve se uklízel celý areál školní zahrady. Děti pomáhali hrabat spadené listí nebo sbírali ulomené větve. Pak si všichni společně vyrobili skřídky podzimníčky. Nakonec na děti čekal malý světýlkový průvod, který byl závěrečnou tečkou za celým odpoledním programem. Podzimnička, tak potom bychom toho našeho mohli uspat. Jestli jste poznali děti, našli jste, kde je náš skřítek podzimníček? Ne. Už jste ho našli? Ještě ne. Tak náš skřítek podzimníček na vás čeká, až mu potom všem zaspíváte krásnou písničku podzimní, kterou jsme se trošičku už učili, tak tu zaspíváme skřítkovi. Mladí Benjamínci z Kobeřic odehráli ve čtvrtek 3. listopadu přátelské utkání s týmem Dolního Benešova. Turnaj Benjamínku se uskutečnil v tělocvičně základní školy, kde se žáci nejprve vzájemně přivítali a poté se pustili do přátelského utkání, ve kterém těsným skóre zvítězil tým Dolního Benešova. Cílem akce bylo nejen zvítězit, ale také podpořit sportovní aktivitu nejmenší mládeže a vzájemnou soudržnost, ke které děti sport vede a vychovává.
Práce na rekonstrukci stavebního dvora v naší obci stále pokračují. V současné době probíhají v areálu stavebního dvora menší zemní práce, dále byly vyzděny nosné konstrukce a osazeny podpěrné konstrukce pro budoucí boxy na různé druhy sběrných materiálů. Dále jsou osazeny některé obruby pro zpevněnou plochu, je připraven materiál pro stropní konstrukce a různé betonové dílce. Projekt je financován převážně ze státních dotací a předpokládané dokončení realizace je do konce tohoto roku. Ve čtvrtek 3. listopadu připravili zaměstnanci obecní knihovny pro mladší děti zábavné odpoledne s pestrým programem. V odpoledních hodinách se sešly děti ve společenské místnosti obecní knihovny, kde na všechny čekal pestrý program, tentokrát se sový tématikou. Nejprve si poslechli pohádku o sový královně, pak luštili tajenku a na závěr si mohli vyrobit sovičku ze šišek a jiných přírodních materiálů. Tato akce, pokaždé s jinou tématikou, bude v knihovně probíhat každý sudý čtvrtek v měsíci. Maminky zde mohou své děti nechat samotné a vyzvednout si je až po skončení programu. Akce začíná vždy ve 14.30 a končí v 17 hodin. S sebou si mohou donést děti malé svačinky, pitný režim je pro všechny v knihovně zajištěn. Tak, moje milé děti, já vás vítám na našem hravém odpoledni v knihovně. A kdo jste si četli plakáty, tak asi nevíte, co vás čeká, že jo? Tušíte trošku? Budeme si číst a budeme si tady hrát tak trošku, jo? Maminky se vás potom vyzvednou, takže můžete chodit sami, nemusíte se ničeho bát. Prvně si přečteme takovou pohádku. Dnešní téma, každé to odpoledne bude mít svoje téma. Dneska bude mít sový odpoledne. Tady už vás čeká sovička, já pak s ní budu trošičku si hrát. A nejdříve si přečteme pohádku o sový královně. Buď sový královnu, anebo mám takový hezký příběh. Můžete si sami vybrat. Takže takový 10 minut, 15 minut si budeme číst. Můžete si zdřímnout, kdybyste chtěli. Potom dostanete za úkol vyluštit křižovku a ještě před tou křižovkou vám něco zajímavého přečtu. A to už byla poslední zpráva těchto kobeřických minut. A já vám všem děkuji za pozornost a těším se s vámi na shledanou.